Dobrý den, vítejte u kousku Pythonu, kde si ukážeme práci se soubory, jak zápisníky Jupiteru stáhnout na lokál, jak dostat naopak zápisníky dovnitř do Jupiteru, jak s nimi pracovat, jak je kopírovat. Takže nejjednodušší metoda, jak zápisník dostat do Jupiteru je naklonovat si existující zápisník. My to děláme přes příslušnou ikonku na našem serveru. Aby se případné úpravy, které tady v tohle verzi souboru časem vzniknou, netloukly s úpravami, které uděláme my, tak se hodí si to uložit pod jiným názvem. Teď vidíme, že to je v adresáři dynamický modely populací cvičení, tak já tady tohle to smažu a v hlavním adresáři to uložím jako cvičení číslo 1. Když se do toho adresáře koukneme, tady pod touto ikonkou, třeba pravý tlačítko a otevřít v, novém, v nové záložce, tak tady vidím cvičení číslo 1. Vidím tady taky nějaké další adresáře, něco, tady toto a toto jsem tam založil já, to DMP, to se nám tam naklonovalo, tady je sdílený adresář, který je pro všechny ke čtení a pro admina k zápisu, může sloužit třeba jako distribuce učebních materiálů k uživatelům a toto je sdílený adresář, kam mají všichni právo čtení i zápisu. Kromě toho tady mám některé dřívější soubory a tady ten za cvičení číslo 1, které jsem otevřel. Ten soubor taky můžu přejmenovat, třeba kliknutím na jméno, třeba jenom cvičení 1. A tady vidím, že se to opravdu přejmenovalo na cvičení 1. Když bych chtěl soubor stáhnout na lokální počítač, tak přes File Download stahujeme ten notebook přípona IP nebo a vybereme si, kam to stáhnout, třeba do dokumentu. Tam to potom najdeme na lokálním počítači. Jo, toto je, toto je ten náš soubor. Když chceme naopak nahrát, Tady máme tlačítko Upload. Vybereme si třeba z dokumentů seminární práce a nahrajeme případně je možné ještě změnit název a tady je potom soubor, který jsme nahráli. Když je výstupem kódu nějaký obrázek, jako je třeba tady v tomto případě, tak protože ten obrázek máme Uložený, uložený v proměnné FIG, tak já si tady vytvořím novou buňku nad tu aktivní buňkou, čili pomocí Ačka Above, FIG tečka, teď bych chtěl ten obrázek uložit, třeba Save, nepamatuju si přesně jak se ten příkaz nazývá, takže napíšu jenom SAV a tabulátor mě doplní, a jako argument, když dáme Soubor, který umožňuje pracovat s vektorovou grafikou, tak se nám vytvoří příslušný soubor tady. Tady obrázek PDF. A vidíme, že to je opravdu vektorová grafika, že i při velkém zvětšení máme hladké křivky. Pro porovnání jsme tady. Můžeme si to uložit i jako bitmapovou grafiku. A když si to otevřeme, a zvětšíme, tak vidíme, že ty křivky jsou rozostřené. Další možností, jak získat zápisník, je přímo ho stáhnout z internetu, když si najdeme nějaký zápisník ve formátu IPNB a skopírujeme si URL, tady vidíme IPNB, takže když skopírujeme to URL, tady si třeba otevřu jakýkoliv soubor, a můžu ten soubor stáhnout příkazem operačního systému VGET. Argumentem je URL toho zápisníku a dáme před to vykřičník, který říká, že to je ne příkaz Pythonu, ale příkaz operačního systému. Takže soubor extremální vlastnosti vlastních čísel by se měl objevit v našem hlavním adresáři. O, tady je přesněji teda v adresáři, které máme spuštěný ten zápisník, kde jsme ten příkaz Baget použili. Vidíte, že to je celkem jednoduché používání výpočetních prostředků v prohlížeči se moc nelíší třeba od klasické práce se sdílenými dokumenty nebo třeba od nakupování v e-shopech.